pátku 5.7. do neděle 7.7. se na autodromu v Sosnové závodilo v poněkud drsnějším stylu. Autodrom hostil čtvrtý ročník velmi populárního Destruction Derby a rozhodně se bylo na co dívat. Organizátoři za 50 korun vstupného přinesli divákům kvalitní show, která vyvrcholila v neděli odpoledne okolo 3. hodiny finálovými jízdami. Nejprve se rozhodlo o vítězce v ženské kategorii, kde titul získala sympatická Leona Dordová. Hlavní závod nejen o titulu vítěze, ale i o dovolenou v Itálii nakonec po druhém startu vyhrál Fátinek ze stáje Tiger Group. V letošním ročníku vyšlo pěkné počasí a burácející motory přitáhly fanoušky velmi hojném počtu.